Takže třetí přednáška o sublimu. To je takový ten ta šedá prstná mezi, která není ani stará, ani mladá. Nebo vlastně mladá je, ale je to takový ten takový moderní editor. Ano. Sublime 2, nebo Sublime 3. Sublime 2. Už je Sublime 3, který je ale asi ještě pořád nějak beta, ne? A já to ani nesleduju, abych pravdu řekl. Vím, že jako nějaká trojka byla v nějakém beta režimu, ale v době, když jsem si řekl, že si koupím licenci, protože to není open, jako není to, možná, že je open source, to nevím, ale rozhodně je placený jako licence, což znamená, že asi open source není. Tak ale jste to liter, ne? Nebo tak nějak? No, takhle nějak, zhruba. Není to tak hrozné, jako dá se vyzkoušet bez licence, ale v nějakých náhodných časech zahlásí něco takového, jako že nemáte licencovanou verzi nebo něco takového. Je to třeba dvakrát denně, nebo třikrát denně se to objeví, nebo tak nějak. Ale jako ve chvíli, kdy člověk na to něco fakt dělá, tak to prudí. Nemáte licenci, smažíte to. Ne, jako to fakt jenom se zobrazí. To není jako Microsoftu. Ne, jenom se zobrazí hláška a pak to teda jako jede dál všechno v pohodě. Ale je to otravné, no. Protože člověk... Tak to je jenom občas. Je to jenom občas, ale je to takové, jako, že nikdy nevíš, že to na to vyhukne. Potřebuješ tam prostě něco. Já bych to dal nejlepší. Ty až po sejtu přece udíláš. Já jsem to zkušel, potom to vyskočí. Já vím, no, tak prostě mě to otravovalo. To je jedno. Kdo to vydrží, tak jak to vydrží. Jo, řekl mi, že to nemám. Takže... První věc, co je taková jako trochu jináčí než u těch jiných editorů, je tady takhle taková ta minimapa. A já jsem si otevřel na nějaký úplně kratoučký soubor, tak já nevím, jak tam tady tenhle ten. Tady je vidět prostě nějaký náhled, celé, jak je ten soubor, jak jsou ty věci v tom souboru poskládané. Je to taková drobnůstka, vychytávečka malá, ale člověk většinou ví, když někde něco psal, že to má někde na konci souboru nebo někde uprostřed. A tady podle toho se to občas dá poznám třeba zrovna tady tohle takový blok, kde by člověk věděl, co se tam asi zhruba odehrává. To je jako první taková drobnostka. Druhá věc, co je na Sublime taková jako docela zajímavá feature, nebo co které jako všichni nějakým způsobem vyzvihují, říkají tomu multiple cursors, to znamená, že jako můžete editovat najednou na x místech v tom souboru. Funguje to nějak tak, že když si vyberu tady background, tak můžu mít někde tady dole, nabízí další výskyt a já pak přes Ctrl D označuju další ty výskyty a každý ten označený edituje, tady to půjde vidět. Jo, tady vlastně edituju na x místech najednou, když jsem tam dal nějaké nesmysly, ale jedna věc je přes Ctrl D to označování těch jednotlivých výskytů. To si člověk relativně ručně může nějakým způsobem hlídat. Nebo existuje možnost najednou označit všechny ty výskyty přes Alt F3 a teď nad celým tím souborem editu nějaké věci na té minimapě, které možná trochu vidět, kde se to všude pohybuje, nějakých nesmyslných délek. Takže to je taková drobnostka, která pomáhá hodně. Hodně lidí to používá ve spojitosti s takovým tím block edit režimem. Já nemám takové vyhraněné city vůči myši, takže tam jako to se dá. Takže teď vlastně edituju bloku. To je jako fajn. To jako to má víc těch editorů. No, ale použiješ to někdy rád. Jo, už jsem to používal. Zrovna když jsme na monitoru potřebovali zeditovat CSS, kde se hodně věcí jako opakovalo pod různýma třídama. A když jsme na to pošlat SAS, tak jsme to vytípli takhle z celého toho souboru, nahradili to nějakou proměnou, pak se nám nahoře zadefinovala ta proměna, tím pádem to bylo zeditované v celém tom souboru. Bylo to docela dost, nechtěl bych to dělat lepší. Jako, někdy se to hodí. Když člověk jako pohrdne takovým tím blokovým režimem, tak ještě existuje něco takového, jak jsem ukázal to Ctrl D,
kdy já si vyberu si několik řádků. Prostě klasicky tak, jak člověk zvyklý, a pak dám Ctrl L a tím pádem, Ctrl L. Neumím to vyvolat. Je tam ten samý režim, jako je, jak jsem ukazoval, to Ctrl D, akorát, že to neskáče po těch najítých v termínech, ale skáče to vlastně ten kurzor je pro každou jednotlivou tu linku. Se podívám, jestli to tady někde nemám. Zvládli to nevím prostě. Včera mi to fungovalo Ctrl L, ale zase tak moc to nepoužívám. Jde prostě o to, že ve chvíli, kdybych chtěl tady na tomhletom bloku zeditovat, dejme tomu, jako vyházet všechny ty středníky, tak je to taková věc, která se hodí. Ještě to jenom zkouším. Jo. Teď už vlastně edituju. Prvé mu taky. Jo. No, takové ve smyslu těch. No. Máš střední krávíc, tak je to nepůjde. To strašně hodí. Jako je spousta věcí, které ten Vim umí, to jsem si říkal dobré, tak jako chlapci z toho Sublimu, jsem si myslel, že jsou jediní, kdo to umí, dobře, umí to i ten Vim, to bude o nich tak kutá už teda, no, ale jako, takže, multiple kurzory, jo, já jsem si tady dělal asi deset věcí, které jako vám chci ukázat, konfigurace se vám bude líbit, konfigurace probíhá v JavaScriptu. A nemá žádné grafické rozhraní, prostě JavaScript, tohleto, všechno si můžete zeditovat do Alleluja, jak budete chtít, je to okomentované. A když to budete chtít měnit, tak můžete to měnit tady, anebo existuje takový koncept, který prostupuje celým tím Sublimem a jmenuje se Fuzzy Search, nevím, jestli víte, co to znamená. Fuzzy Search je jakoby vyhledávání, kdy vyhledáváte, když píšete nějaké písmena, tak vlastně ten Fuzzy Search vyhledá všechny výskyty, které obsahují všechny ty písmena, které se zadali. V cestě. V celém tom, no, no, v cestě. To vlastně nebo, bylo v těch demonstracích u vás. To bylo, no, to, bylo to, no. To samé, nebo no. Jakoby to podobné, co máte vy, akorát, že to ještě to dojeli trošku dál, kdy vlastně mají asi tři mody, jak se dá vyhledávat. Ten první je, tak vy máte Ctrl P, tak to běhá nad souborama, takže já třeba, já tady mám nějaký, já jsem si tady naimportoval nějaký gitovský repozitář, já ho vůbec neznám, já vůbec jako nevím, co tam je. To jsem udělal předtím, než jsem sem šel, abych to měl jako na čem ukazovat. Takže budem hledat třeba, já nevím, CSS nějaké, to je nějaký CSS min, jo. Takže to funguje nad souborama. Pak tam funguje taková věc jako Ctrl R, kdy se uvnitř toho souboru lítá nad těma třídama a prostě věcma, které jsou z pohledu toho jazyka nějakým způsobem symboly, se tomu říká, prostě mám těmožké symboly. A v podstatě tohleto vyhledávání se dá vyhledat přes nějakou klávesovou zkratku, tady tyto Ctrl R, ale můžu to vyhledat přes takovéto Ctrl P, to znamená jakoby go to anything, takže on hledá kromě souborů, co jsem řekl blbě, on hledá kromě souborů ještě i další věci, jako jsou tady ty třídy, ve chvíli, kdy se uvodí tím zavináčem. A nebo můžu skákat na nějakou konkrétní, na nějaký konkrétní řádek, tak to ukazovalo Honza třeba v tom dimu. Jak jsem ukazoval tu konfiguraci v JavaScriptu, tak konfigurace se dá úplně tímhletím samým způsobem měnit. Takže když já budu chtít si vypnout minimapu, tak tady napíšu minimap, dám enter a minimapa zmizí. Když budu chtít vypnout ten sidebar, tak ho vypnu takhle. Když budu chtít jak Honza mít ten distraction free režim, tak se ho zapnu takhle. Já tam nemám to menu. No, jasně. No, co jmenu, když nemám výši, jo? No, jasně. Tam jsou Alt 1, Alt 2, Alt 3, Shift, Alt 2. Sakryš. Jo, takhle. Jo, to samé. To
samé tlačícování, ale já to nepoužívám, takže to je jedno. Prostě to máme taky. Nemá jenom vy. Jsi říkal, že pluginy tam jsou v Pythonu. Pluginy tam jsou v Pythonu a konfigurace je prostě JSON. Python je taky obsloužené, že je to taky návod Python? To bylo JSON, ne? To byl JSON. To nebo teda oni tvrdí, že to je JavaScript, takže... Ale já to nevím, jestli jsem to někde nepřečetl špatně, ale to tuším jde na té chromácké V8, ne? To vykreslování a všechno. Já jsem se o to moc nezajímal, abych pravdu řekl. No já akorát vím, že, no, to vyhledávání nebo vykreslování té minimapy je úplně krutě rychlé oproti čemukoliv, co jsem viděl. Jako fakt si myslím, že to může rovnat v rychlosti otevírání těch velkých souborů, jenom ten Vim, nic jiného nevím, že by prostě si s tím poradil. No a jak jsem říkal, ten fuzzy search, jo, že vlastně, že oni přes nějakou tu konzolu jsou schopni ovládat, prostě to, co bylo v tom JavaScriptu jako nějaké přepínače nebo nějaké hodnoty, tak to se dá měnit tady a vyhledáváním prostě věcí, teď vlastně, kdyby běhám nad tou konfigurací. Takže já jsem schopný z klávesnice říct, že tady tenhle ten soubor není PHPčko, ale jenom HTML. A on by jako změnil, on změní tu syntaxi, ale ona vypadá jako podobně. Takže já mu řeknu, že to je třeba, nevím, co je to mohlo být. Java. Nevím, jestli tam něco... A e-maily začal kreslit. No, to se tam jako změnilo, ale jakoby, že je třeba to, že... já mu to vrátím zpátky, co to mám dodat. PHPčku, že jo? To bylo jako skalista. Když si zapnu ten sidebar znovu a najdu si něco, je tady nějaký HT Access, to je soubor, to je konfigurační soubor pro Apache. A ten žádnou syntaxi jako tady zobrazeno nemá, ale když bych to chtěl pořešit, tak začnu psát install package a on si najde, tam si prostě najdu nějaký balíček, ten je teda v Pythonu, jak říkal Michal, a ten to za mě pořeším. Já nevím, jestli on tady je schopný poloudovat ty repozitáře z toho a nějak to jako nainstalovat. Ale já jsem schopný vlastně si nainstalovat plugin přes klávesovou zkratku. Tady já mám třeba nějaké patch.conf.language, to je mohlo být ono. Ten ho tam dole někde instaluje. Takže já budu mít nainstalovaný balíček, který tu syntaxi umí nějakým způsobem schroustnout, ale zatím neumím, zatím bych neřekl tomu Sublimeu, že tenhle ten soubor je v té syntaxi, takže teď mu tam jako naběhnu a řeknu, že to je apač.conf a už to tam je. Jo. Spousta věcí funguje přes ten package manager, tím stylem, že se takhle dají nahrávat kromě těch souborů pro syntaxi i všejaké pluginy ve stylu mám jeden nainstalovaný nějaký krám na ten git, ale vůbec ho nepoužívám, jo, něco tady je prostě Google status třeba, já musím jaký status tam je a já jsem, nevím to tu, prostě to je jedno, něco tam na git existuje, já to nepoužívám. Ale je tam milion věcí, funguje tam ten coding, jak říkal Michal, ten se teda v Sublime jmenuje Emmet a jako má se za to, že to je nějaký plugin, který nahradí ten Zencoding, ten je tam taky, Zencoding je tam taky, ale tenhle ten už by měl být nějaký vychytanější, akorát, že já ho tady asi jsem musel vytvořit nějaký nový soubor a říct, to je text.html, protože teď máme jim 5xli a mělo by to fungovat a nefunguje mi to. Jo, takhle. Nevím, jak to dělali. Dalo se říct, že ten LI, že to LIčko má víc než kolik. Jenom pětku. Myslím, že to nefungovalo. Ne. Tam byla hvězdička, ale nevím, proč to nefungovalo. Ale to je jedno. Prostě takovýmhle způsobem se tam dají říkat, že něco takového, že se tam dají říkat, jaké to má být klasa, nebo že to má mít nějaké takové IDčko,
A musí být člověk vlastně vždycky na konci toho znaku, toho stringu. No tak to je jako taková drobnost, ale ukazuje to jeden koncept, který to říkal i Robert, tuším, že snippety nebo nějaké tyhle nabídky jsou vždycky kontextově vázané zrovna k tomu souboru, kde člověk jako je. I když mám dojem, že zrovna to Visual Studio to ještě bere tak, jako že vidí ty třídy a takhle, to, co tam je naimportované jako nějaké knihovny, tak tohle to ten Sublime neumí, ale umí to v rámci toho souboru poznat, že děláte na tomhle souboru a nenabízí vám teda jako snippety pro JavaScript nebo CoffeeScript nebo něco takového. Dejme tomu, že jenom říkat, že tohleto je test.co. Ok, už jsem skoro na konci. Takhle fungují ty snippety, že člověk napíše nějaké klíčové slovo a pak se mu nabídne, prostě, co tam jede dál. A když automaticky v těch snippetech se dá říct na tab, kam se skáče, na další tab se prostě naskočí, jak kdyby na další pozici. To se všechno v tom snippetu dá říct. Ty snippety jsou v JavaScriptu taky, takže evidentně něco s tím JavaScriptem tam jako blbnou. Protože snippety jsou někde tady a takhle to vypadá. Tímhle se říká, že tohle je jakoby první pozice na ten tab a má nějaké defaultní návěstí. A tady se říká, v jakém zdrojovém souboru ten snippet funguje. Tady se říká, jaký je trigger na ten tab completion, na takový ten doplňováč. A to je ze snippetů asi všechno, co jsem chtěl říct. A tak jsem ukazoval ten fuzzy search, ten funguje. Funguje tam to samé, co tuším říkal Michal, že když bych tady začal psát něco a už v tom souboru je jako použitý ten výraz, tak on už mi ho nabízí automaticky, to se tam nikde nezapíná, to on prostě dělá sám, že se prostě naskenuje, udělá nějaký index přes ten soubor a pak nabízí tady ty klíčové slova. Pak tam existuje to, že jak jsem říkal, že přes Ctrl P, že go to anything, to znamená anything je v tuhletu chvíli to, co je vidět uvnitř tady téhleté složky s tím Selfosem, což je ten projekt, který jsem stál z GitHubu. Takže nad tím se takhle dá běhat, ale ve chvíli, kdybych potřeboval vyhledávat nebo jakoby běhat v projektu nad více složkama, tak o tom jsou právě ty projekty a v těch se říká něco takového, jakože editovat projekt. Jo, tady je prostě jedna folder a když si jich tam nacpu víc, tak on prostě mi je zobrazí tady v tomhletom, v té stromové struktuře a v tu chvíli automaticky ten fuzzy search běhá nad všema souborama, nad vším obsahem, které v těch adresářích je. No to je asi všechno. To používáš taky, Martine? No, snažím se na to přejít, no, trochu. Jo, ještě jsem zapomněl říct, je tam speciální mod, vintage mod se to jmenuje, ten je pro lidi, co chtějí přejít z Vimu. Takže přejděte k nám. Přejděte k nám na temnou stranu síly, máme čokoládu a věci, kofeí a tak. A vy tam vyzkoušíte vintage mod a zjistíte, že taková ořezená verze není to pravý, takže potom přijdete z vintage modu na pravý game a máte plnohodnotný. Kdo bude mi se úplně líbí, jako na Sublime je úplně parádní, jakože je strašně rychlý, mi přijde, jako fakt to fičí všechno úplně instantně, že tam by default je ta levá strana síly, kde máš nějaké ty složky a to máš už tomu přímo, jako už to není žádný plugin, že to prostě ovládá přímo. A když já jsem se snažil někdy něco ochočit jako ve Vimu, jako v té konfiguraci, ježišmarja, já to fakt nedávám, jako tu syntaxi, jako to je fakt, jako tady třeba nastavit nějaký JSON, nastavit tam nějaký klíč, to je hrozně pěkné, jako ve Vimu, já jsem tam jako trochu v pasti v tom, co mít ty pluginy a jako fakt jsem se někdy nedostal do stavu, že bych si tam jako já
až tak moc přizpůsobování, co vždycky jsem si to vygooglil, udělal. A jako mi ten editor vyhovuje, ale jako by ta snadnost něco změnit nebo upravit je tady úplně no, ono je tam ještě jedna věc s těma úpravama, že tam existují jakoby default settings a user settings a ty default settings jsou, ve chvíli, kdybyste to upgradili, tak oni se vám přepíšou, takže jako doporučuje se ukládat si nějaké svoje věci, svoje nastavení právě toho user settings. A v těch user settings, já tam vlastně asi nic nemám, já si myslím, že jsem tam asi nikdy nic nepotřeboval nějak, jo, ignored packages vintage. Ale ve chvíli, kdy se tady tohleto nějakým způsobem mění a uloží, tak on to automaticky změní v celém tom editoru, bez jako nějakého reloadu, restartu nebo nějakých takových věcí. Tam právě, že týpek tam někde ukazoval, jak se tady tyhle ty věci jakože mění rychle, jo, že prostě, no, jako takhle, no. Že ty změny ve chvíli, když jste v tom userem režimu, tak se to dá měnit jako pod rukama, ale ve chvíli, když jste v tom default režimu, tak tohle to se nedělá. Tak to je minimálně aspoň jedna indikace, že editujete něco někde, kde by s tom neměl nic dělat. No. Ty se spánám, co? Když otvíráš jakoby novou složku, jakoby třeba nový projekt, no, tak se ti vždycky otevře to nové okno, nebo dokážeš to nějaký otevřít přímo tady? On se... Jako já bych pravdu řekl, já třeba tady tohleto, tady ten fuzzy search a tyhle ty věci, to si málo kdy vzpomenu to využívat. Ono to je strašně, ono to je hrozně silné, protože ještě to jsem vám ještě neukázal, to funguje i tak, že se jakoby dají propojovat, no dobře, tři, jakoby všechny ty režimy, co jsem vám ukázal, kdy hledáte uvnitř souboru a ještě jakoby uvnitř těch tříd nebo těch symbolů dohromady. Takže já, aniž bych teď jako věděl, co ten jako projekt dělá, tak si najdu třeba CSS tady v tom stylu a řeknu, že já nevím, že tam chci vidět buttony a že to bude tady. A prostě já jsem tam. A nikdy jsem předtím ten projekt neviděl, takže ve chvíli, kdy tam člověk jenom se jako chce nakouknout nebo tak, jo, to je ještě jedna taková věc tady v tomhletom modulu nebo tady v tom triviu. Ve chvíli, kdy si takhle něco jako vyberete, tak on tam to v těch tabech, to si všimněte nahoře, že on to neotvírá. Tam se prostě on, tam jenom nakouknete, takže jo, to je nějaký strašně zajímavý string. Ty, no a prostě, ne, nevím. Aha, ikona. Ikona. Jo, jako jemu tohleto, jemu fakt prostě nic nevadí. Takže já když ikon, když bych chtěl zapnout tu minimapu, tak on prostě udělá ten náhled. No prostě jemu je to jedno. A my tam no, co mu tam prostě hodíte, to on otevře. A on je jako v tomhle tom je fakt dost blbý, jo? Že prostě on otevře prostě, já nevím, 600 megový XML file a prostě vykreslí ho tam. Kluky, jak dlouho píšeš takovou ikonu třeba? Ej, tak nebudu lhát. 2 hodinky mě to zažil. Že když jsi zmiňu taky pixel, tak si to jednoducho prvíš. No, změny těch pixelů jsou strašně náročné. On zobrazuje, ty si tam ty adresáře buď jakoby navážeš, anebo si, nebo když řekneš open folder, tak on někde by, on prostě otevře další okno. Počkej, ti to ukážu. Jo? No, to je prostě jedno z takových chování, že on otevřel jakoby ty images zase jakoby do nového okna. A pak se ještě, to je jedna věc, která mě na tom prudí, že když bych to teď jako pozavíral a pustil ho znova, tak on si pamatuje, kde jsi byl předtím. Někdy je to fajn, a někdy by to zabil prostě. A nepřišel jsem na to, jak mu říct, hej, teď mi to neotvírají tam, kde jsem jako skončil předtím, otevřít to někde jinde. Podle mě na to jsou ty projekty, já jsem si na to nějak hrozně moc jako nezvykl. Hej, rád, ale musím tě jako uštipnout, ještě na to trochu Roman.